Čo se děje, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než ještě mu dátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám se u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. Dneska tady máme hide and seek a už tady máme halloweenskou tématiku. Já jsem chtěl říct atmosféru. To možná trošku taky, ale jinak, koukáme hned tady na krásnou krvavou fontánu, vypadá hustě. A samozřejmě tady moje oblíbený skákací žetonky, po kterých pak sbírám prachy, ne že bych to dělala na schval. Ale takové jsou krásně oranžovo-hnědý jako dýňovka. Já jsem zase. A máme tady prej i novou mapu, co se týče Halloweenu. Ale projela tam a bohužel ji nemáme, tak si zahrajeme muzeum. Musím zase hrát muzeum a neschovávat se. Jak jako neschovávat se? No já zase hajdr, já zase chytám, že jo. Já je, tak to bych nechtěla. Do hajzlu. Jinak stále do muzea nic nemám. Takže jako prostě ryb. Přitom, přiznám se, včera jsem tady je fakt jako hustý. I tady je jakože taková menší tematika, ne Halloween, vypadá to hustě. Fakt jsem se snažila tady, tyhle, já vůbec nevím, schovat, ne takhle, někdy jsem to teďka hrála, celkem jakože, tady jsme se mohli schovat, fakt jako hodně dlouho jsem to hrála a mám celkem dost nových věcí, ale prostě sem nic nemám a nevím, co dělám špatně, jo. Je zajímavý, prostě, že já zrovna sem mám, tyhle, já jsem to ještě nemohla ani jednou využít. No, já prostě ne. Budem koukat takhle, aby jsme viděli hezky. A koukám na to, že vedle mě jsou okej, dva lidi. A tenhle ten je zase schovaný. Jo, takhle schovaný, jasný. Tady jsem už viděla pár lidí a přiznám se, hned jsem je teda našla, ale tak jakože nevadí. Pak hodně co lidi se schovali, tak je vlastně sem. Ale to si prostě zapamatujete, kolik tady je. No. Je chytají ten oběšenec. Ten oběšenec vypadá hustě. To tam vlastně předevčírem, tak to tam ještě nebylo. A jo, jasný, už vidím ty candies. Oni tady padají po mapě. Fakt? Jo. Tak to je cool. Tak, zatím jsme teda s Vendou nepřišli na to, co, jako k čemu jsou. Ale třeba v průběhu tohoto videa na to přijdem. Jinak Vendo, mám krásný 12. level. Jak? No, hraju to občas. Občas? Občas. Sakra. Teď už mě uvidím. Lidi tam jsou všichni. Cover. Oni nemějí počítat. No nic. Tady nikdo není, okej. Okay. Jakože, Maky, nechceš mi říct, kde seš? Ani ne. Proč ne? Máš 100 sekund na to mě najít. Jako jasný, že ti to neřeknu, že jo. Já už jsem získal jedno to candy aspoň. Jo. Ty ale kde jste? Hele, my jsme zrovna ty tři, co chybějí. Okej. Okay. Tak to bych nikdy neřekla, jinak ani jednou jste ještě u nás nebyli. Co? Jak je to možný? Fuck. Maky? Fuck. Tak jsem to asi zakřikla. Ne, byl jsi u mě. Prej, ještě jste u nás nebyli. Zajímavý, že toho nenašli. Chceš říct toho posledního? No. Tak neřeknu ti to. Teďka si tady dostal nápovědu nahoře. Mečík, jo. No jasný, mečík. Nejde to jeden tady z těch mečů. Ježiš, ty jsi fakt slepej. Ten kluk, ježišmara, Vašku. Bože. Jsem blízko. Jo, jako svinci byl blízko. Úplně nevrát se zpátky, úplně si hořel v té lávě. Já ho nevidím. Úplně hoříš, jak úplně seš. Já už ho vidím. U něj. To je zmetek. Tak to fakt není vidět, ale jako. No proto musíš koukat úplně všude. Proč tam jsme dva? No dobře, oba dva jste měli tři lidi. Jo takhle, oba nice. Jste našli tři lidi. Takže to, jinak mám krásných 127 kojníků, takže si hned něco pořídíme. A samozřejmě to Vendově říkat nebudu, co jsem našla, protože už to neříkáme.
Cože? No jasný, jinak, lidi, tady jsem získala, jo, tyhle ty, tady mám už celkem dost věcí, jo, vidíte, 5 věcí tady, teda ještě. Jo, tam nahoře vidím, že Candice něco je, hele. Nebo ne? Tak ne, to zatím zjistím. Ne, to je MVP, nic víc. Oh, tady je celkem dost věcí, samozřejmě tam nic nemáme. Dáme klasiku, protože Infection se nám moc nelíbí. Do muzea nic nemám, do restaurace... Mám tohleto nový. Do zoo mám tady nový zvířata. Zvířata. Jinak taky, jakože nic moc. Tady mám asi nejvíc nových věcí, sakra. A teď uvidíme máky, prosím, ať to je Halloween. Haunted House. Krása. Okay. Tak to si hezky projdeme a samozřejmě musíme počítat lidi s tím, že je všechny nenajdu, že jo. Hrajeme to poprvé. Takže budeme koukat na to, co je kde nového. A okej, my můžeme být i takhle venku, jo. Ty krása, počkej, takže já se... Wow. Aha, no tak tohle to bude ty pěkně. Ty bogo, tak tohle mega těžký. Jinak, tohleto... Trojkolku je hodně často v nějakých hororech, ale já si asi nejvíc pamatuju v Ježíšmara. Noční můra z Elm Street i tyhle ty schody. Nebude to ten barák? Já jako nechci nic říkat, ale za okay, tady máme pentagram. Jak se mám v tom a tom tady schovat, jo? Ty krása, to bude mega těžký, jakože fakt mega těžký. No tohle to teda fakt i pro mě jako bude těžký se schovat, jako. Ok, tady ta kostra, ok. Ten týpek, toho jsem si předtím nevšimla. Tohle asi nejsem jistá, jestli tady bylo. Tak jo, očividně asi jo. Odpadky. Za odpadky se můžou schovat, ale nevím. A to je kravina, kdyby tady byl někdo vepředu. Dobře, jdem teda dovnitř. Tady si hezky vezmu takhle věci. Tohle tady bylo, to vím. Počkej, já bych možná mohl spektit tebe, viď? No, možná jo. Ale jako, no, já nechci nic říkat, nebudu nic říkat. No, zatím ne, až... Oh, tak tohle je libozný. Já na tebe nekoukám, jo, abych se přiznal. Já jsem koukal jenom teďko na Cookieho. Jo, ježišmarja. Musím říct, že ta... Ty bogo. Tématiky, jak tady ten oběšenec, tak je to fakt hustý. Jako... Okej, spektím tebe. Je to hustý, ale absolutně nevím, kdo tady je a kdo... Hele, tady vedle se tebe někdo... je. Tady se někdo pohl. Maky, ty odpadky. Tyhle ty. Jo. To fakt. Já nevím, já jsem to neviděla. Já vím, že tady něco bylo. Já už mám jenom dvě srdíčka. Chceš hradit? Jo. Tady nic není. Okej. Okay. Mám jedno srdíčko. A někde blízko to tady je, já potřebuji srdíčka. No, barel. Jo, dobrý. Barel. Tenhle ten, jo? No. Okej. Okay. Co dál? máš help, tak si ho vem za sebou. Ježišmarja, já myslím, že mi budeš helpovat ty. Ne. Okej, odpadky. Tudy ne. A tady nikdo nahoře není? Ne. Tam dole je, dole. Dole, jo. Aha. Kousek seš od nich. Musíš kousek, ještě doleva, no. Tam, dovnitř, no. Víc jsem tady byla, jako tyhle ty. No. To fakt. Okej, to bych třeba jako řekla, že tam byli. Očividně ne. A typuju, že teďka už budou venku. Ty seš tak blízko někoho. Tahle stolička. Jo. Ta byla divná. Ta byla divná. To už ti radit nebudu. Cože? To jako je dost nefér, že mi radit jako nebudeš. Nebudu, no. Ale co tak vidím, počkej, já ti dám radu. No. Je tam ten, what the fuck? Oh, já asi vlezu sem nahoru. Ale mě to ukazuje. No. Že... Běž do háje. Tustý. A počkej, kde jsou ty ostatní? Já vůbec nevím. Venku. Já jsem si tam myslela, že jsou venku. Jeden, to si děláš srandu. No. Jeden se tam hejbe dokonce. To na, máš ho, ne, za sebou. Pozdě. Ale ty nemůžeš radit. Náhrobek. Jsi zpomalený. Náhrobek a rakev tam byla no, jedna. No tak to ani nevím, že tam je. Neladí. Okej. Okay. Co je tohleto? Ale dařilo se mi celkem dost taky. Dařilo?
Když jsem tě našla. Pšt. A to jsi mi o sobě neřek. Pšt. Takže to je 5 bodů pro mě. Pšt. Z 5, jo, když tak. No nic, asi těch 10 sekund počkáme. A máš rád krev, Vendo? Mm. Jak kdy, proč? No, že se teďka tam v ní koupal. Fakt. No, to v té fontáně. Nevím. To ani nevím. Jo, to nejseš ty. Já si říkám. Aha, to někdo jiný. Byla si prohlížím šok, víš. To nějaká Vicky, sorry. On jak to má stejný jak ty, akorát to má jiný brýle, myslím, že? Já si právě tady prohlížím šok, říkám, co? Jo, má to jiný brýle, tak sorry. Stala se. Ok, teďka bych strašně jako ráda, kdyby... Ok, je muzeum. To nechci muzeum. Já chci muzeum konečně, já tam nemám věc. Já jo, konečně, díky. Do prčic. Ty vogo, to je debilní, když tam člověk nemá věci a má se tam furt schovávat. Tak, co mám do muzea? Můžu jít za to? Nemůžu, tak to je pak trapný. A kdyby tady bylo aspoň něco jako, za co by se fakt dalo schovat. A ne, že, jo, budeš tady. Čemu je tady postel? Vypadá to nápadně, jsem rovně. Nápadný to sice je, ale jsem rovně. O to je, myslím si, že důležitý. Jo? Vidíte to, jak jsem rovně. No, tak jo, trošku jsem šikma. Nevadí. Ale do této místnosti moc lidí nechodí, tak jako by je nemuseli ani teďka. Kde seš ty, Vendo? Hele, no, je to celkem nápadný, teda co si budem, ale doufám, že si toho teda nikdo nevšimne. Jo, už vidím, ty jsi ta modrá hlava. Jo. To jsem právě dostal, víš? Jo, tak, tak to nevím, ty jo. V této místnosti, kde seš, tak tam jsou dvě, o kterých teda vím. Ale nevím, no tak uvidíš, třeba jako někdo si toho nevšimne tý modrý hlavy, že jo, jakože je nebude počítat. No právě, jakože to je takový jako, že by to šlo. Když si oddálíš kameru, tak já jsem v té druhé místnosti, v té úplně zadní, vedle postele a gauče. Vedle postele, já vidím. Pozor, už mi sem někdo jde. Sakra, mě už sem taky někdo jde. Což není moc dobrý, co no, si budem? No, není. Protože to si budeme říct, tyhle ty skleněný vitríny jsou jenom v této místnosti, tady na straně. Tak zatím to vypadá jako dobře, co ty? Já to mám zatím taky v cajku. Okej. Okay. Zrovna ty modrý hlavy bych si všimla, těch jsem si vždycky všímala. To jako fakt. Jak tam jsou jenom ty dvě, tak prostě to si zapamatuješ. Jakože uvidíme, no. Prostě fakt, jak máš takhle ty dvě, tak jako... Na jednu stranu to nevypadá, že bys jako tam neměli bejt. No, že by tam neměla jedna ta bejt, ale no... No jasný, jako doplňuješ tam ten... Ježme, co to je? To křeslo. Jo. Trůn. Trůn. Tak to chápu. Ale dobrý, sem mi nikdo nechodí hezky, tak já si zapískám, že jo. Zapískej si, maky. Ještě teda 5 lidí nám chybí. Ale mají ještě jako 70 sekund, tak jako uvidíme. Jako co, cajku je to? Já bych klidně dala i to vajíčko, ale teďka myslím jeden dát, takže teďka Maki nepíská. Teďka nepíská a má dost divný skin a řekla bych, že to bude takový ten prčic, parchant jeden. Co to jako je? Ten čel úmyslně za mnou. To bylo dost nefér. Ale teoreticky, kdyby tam člověk si udělal tu vitrínu a k tomu někdo měl tu desku, tak by si toho ten další týpek nemohl všimnout, ne? To asi ne, ale můžeme to někdy zkusit. No, takhle jako nahnat. A tohohle toho si nikdo nevšimne, jako vážně. Tam je vitrína. Přímo v rohu. Přímo v rohu. Která je nápadná jak moje prdel, když to tak řeknu. A ještě se hejbe. Počkej, schválně, jestli jeďko jde po... Jo, jde po tobě, tak ne. Ne? Prosím, běž pryč. Dobrý, já už si říkal, tyjo. Chápete to, lidi? Jakože, jak tuhle tu vitrínu nemohli najít? A mě našel hned. Tak jestli si teďka jeho nikdo nevšim, ty vogo, tak tohle je prostě nemožný. To je nemožný. To je jako dost nefér. Nevadí. Pěkně nefér. Jinak máme 56 koníčků, takže já si něco asi koupím a možná bych to asi dám ještě jednu hru.
Jo, chceš? Dám ještě jednu hru. Dobře. OK. Nevím vůbec, jestli to v té mapě někde je. Nebo vůbec to nevybavím. Nevadí, pokud by byla zase ta halloweenská, tak bych se samozřejmě chtěla schovat za něco. Sice jo, nemám na to věci. A teď? Ne? Budeš to hledat? Ne, mám 5%, takže bych neměla hledat. Navíc jsem hledala před kolem. Zrovna v té mapě, takže bych tu mapu celkem chtěla, protože si chci taky vyzkoušet za to, když bych hledala. Chápu. Takže teoreticky bych se asi schovala venku. Dobře, venku se schovávat nebudu. Venku se schovávat nebudu. Jasně. Ne, fakt ne, když jsem to řekla na host, což se mi nechce už. Takže budu hledat vevnitř. Jo. Okej, okay, absolutně nevím, za co budu. Já taky ne. Dva a takhle, jeden tady chybí, jasně. Tohle, no jako to je docela velký, jako na to, aby ses to tady zapamatovala. No právě. Je to dost na prd. Kdybych mohl aspoň můžu procházet stěnama. Jo, můžeš. A, tady se někdo změnil na barel. Zajímavé. Tak uvidíme, jak mi tohle to dlouho vydrží. No já jsem na to zvědavý. No jako upřímně, když jsem to já procházela, tak to bylo celkem těžký navíc. Jak se dostaneš jakoby nahoru do té jedné místnosti po těch schodech, ale dál nikam nic, tak jak musíš ještě skrz ten žebřík nahoru, tak to je takový naprd, že... Ježíš, to si děláš srandu, ne? Co? No někdo se tady úplně totálně bugnul a ty do nich nemůžeš fláknout. No, i to se stává. Tak je tam strašně moc místa na no. 4 hydry. Jakože fakt, oh. Chápu. Kde máme Vendu? No já tady se snažím vykopat jednoho, protože jinak ho nemůžu fláknout. To je fakt jako vochcavka jak svin tohle. Tak a mám tě, zmetku. Jo. Tady ten jasnej. Tady ten jeden hydr tříská úplně do všeho, co potkává. Já už mám 3. Bych se ani nedívala, že za chvíli umře. 3 chycený mám. Jo. Tamhle byl 4. Je zajímavý, že ty otazníky se spomnou strašně divně. Co myslíš, že to bude tenhle? Nice. Ahoj Maki, dobrý den. To zbyl ty, jo. Jo, jo, Parchante. Jo. Jak jsi věděl, že tam nepatřím? No, protože jsem si to počítal. Ty vogo. Původně jsem chtěla být to smetí vedle, ale... Prej, nebudu venku. Sakra. Měl být vevnitř. Můžeš mi říct, ty hraješ mapu poprvý, vlastně po druhý, ale jakože za toho a prostě úplně v pohodě si tady chytáš, hledáš všechno. No mám 5, no. Co to jako je? To je pěkně nefér, jako. Buď a. na mě hrdá. Jinak máš dobrý skin. Viď, jsem si koupil teďko za to tam. Bože. Ale nevím, kam mám jít teďko. No to já ti taky neřeknu. Hele, kousek... Ne, mlčím. Kde? V této místnosti. Tady? Jo. A kdo? Ta lepka. Jaká tady ta? Aha. Do ty on se ještě prozradí odsas. On to je docela naprvně hrozně mrňavej. Já vidím, jak se nemůžeš trefit. To je zmetek. Pojď sem. Mám tě. Ještě někde, Maki, no, povídej. No, v této hlavní místnosti. A co? Vážně si toho nevšimneš. Já nevím. Víš to velký smetí? Jo, sorry. A ještě něco? Ten barel. Ten by mě nenapadnul třeba. Ten mě třeba jo, zrovna. Ten tam moc neseděl.
Ok, já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit, mapu jsme si ukázali, sice jo, prohrála jsem, co se dá dělat, ale Maki na Vendu příště vyzraje a doufám, že budu mít nějaký věci do této mapky, aby jsme ho fakt jakože ochcali, když to tak řeknu. A my se uvidíme dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.